Já se teda představím, já jsem svědek, nevěsty a zároveň bratr. Já jsem teda sestru asi moc nechtěl, protože nebudu vám lhát, není to taková sranda, být mladší bratr, sestry. Tolikrát v šatech jsem nebyl, ani nepamatuju. Musím poděkovat Marečkovi, protože teď spolu máme fakt krásný vztah a mám ji moc rád, Marečka mám taky rád. A i když teda už nemáš moje příjmení, tak jsi furt moje ségra a mám tě moc rád a přeju vám do života hodně štěstí, lásky a tu sílu, Marečku, tu budeš potřebovat. Já jsem otec nevěsty, hrozně jsem si přál, ještě než se narodila, tak jsem si přál dceru. Věděl jsem, že to bude Klárka, to prostě bylo jistý, to se mi splnilo a od malinka Klárka byla šikovná, hezká, hodná a zůstala i to dneska. Pamatuju si, když jsem jí s ní válčil při dostizích a při jiných hrách, nikdy jsem jí nenechal vyhrát, aby věděla, že život je těžký. Vzpomínám si, když jste spolu začali chodit. Bylo hezký se na vás dívat, jak jste zamilovaní, jak si užíváte, jak se hádáte, škádlíte, udobřujete. Já, Marek, odevzdávám se tobě, Klárko, a přijímám tě za manželku. Já, Klára, odevzdávám se tobě, Marku, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Že tě nikdy neopustím a že s tvou ponesu všechno dobré i zlo, až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. Amen.